Dobré ráno, dámy a pánové. Vítám vás u pokračování konference Památky a památková péče v Československu a v dalších zemích střední Evropy ve druhé polovině 20. století. Konkrétně tedy u pokračování třetí sekce konference, která nese název Památková péče a společnost. Dneska dopoledne uslyšíme čtyři příspěvky a já tady zejména vítám tedy řečníky a autory příspěvků Milana Bártu, Martina Gaži, Čeňka Píchu a Vojtěcha Kesslera, zároveň i Josefa Šrámka, který je spoluautorem posledního příspěvku, který dnes zazní a který nás sleduje zřejmě přes YouTube. Představím vždycky každého z řečníků, až tedy, když bude hovořit. První příspěvek pronese Milan Bárta. Milan Bárta je dlouholetým pracovníkem Ústavu pro studiu totalitních režimů. V současné době je vedoucím oddělení výzkumu let 1945 až 1989 a mezi jeho hlavní zájmy nebo jeho vědeckým zaměřením jsou především dějiny státo bezpečnostních složek vlastně po celou éru komunistické diktatury a také okolnosti reformního procesu 60. let a jeho potlačení vojsky Varšavské smlouvy. No a o bezpečnosti bude v souvislosti s památkami mluvit i dneska. Jeho titul nebo název jeho příspěvku zní Památky a bezpečnost, zájem či nezájem. Tak pane Bárto, máte slovo. Děkuji, dobrý den, krásné dámy, vážení pánové, ctění kolegové. Já bych chtěl v tomto příspěvku ukázat, jak vlastně se památková péče a památky nebo zda se vůbec odrážely nějakým způsobem v činnosti nějakých dalších státních struktur a zda vlastně se činnost i těchto struktur odrážela potom naopak v péči o památky a vlastně v památkové činnosti. Pokusil bych se najít nějaké možnosti, jak mohou materiály z provenience ministerstva vnitra prostředkovat informace o památkách, případně o památkové péči. Ministerstvo vnitra před rokem 1989 tvořilo obrovský kolos s desítkami tisíc zaměstnanců, které zajišťovalo velkou řadu činností nejrůznějšího charakteru. Můžeme je ve zkratce rozdělit na bezpečnostní a civilně správní úsek. Ten úsek civilně správní sem spatřila například požární ochrana, archivnictví, hospodaření s byty, činnost dobrovolných organizací a nebo úkoly s nějakým způsobem spjaté se řízením a kontrolou národních výborů. A právě prostřednictvím národních výborů nejrůznějších stupňů nebo účastí na přípravě normotvorných a legislativních úprav se ministerstvo vnitra podílelo na formování a praktickém fungování té památkové péče v Československu. Musíme ovšem přiznat, že pro ministerstvo tato činnost nepředstavovala v žádném případě prioritu a v podstatě po celou dobu stála stranou pozornosti vedoucích činitelů. My se v tomto příspěvku zaměříme spíše na druhou stránku té činnosti a tou je řízení bezpečnostní problematiky. Tu měl na starosti Sbor národní bezpečnosti. Československá bezpečnost v letech 1948 až 1989 je vnímána jako jedna z hlavních opor komunistického režimu, s kterým byla také úzce spjatá. Její přístup k památkám proto do značné míry odrážel postoje vládoucích špiček komunistické strany. Tento příspěvek je takovou první a do značné míry obecnou sondou, která má ukázat možnosti, jaké skýtají materiály právě z provenience ministerstva vnitra i podřízených složek, pokud jde o zkoumání problematiky památkové péče v bývalém Československu. Dotkneme se proto několika témat a vždy s uvedením konkrétních příkladů, tak aby bylo jasné, o co jde.
V roce 1945 po osvobození republiky přirozeně patřila mezi hlavní úkoly ministerstva vnitra zajištění bezpečnosti v osvobozené republice. Do značné míry mu tak připadla vlastně péče o zachování majetku, a to právě včetně starožitností. V té době nastává, jak všichni víme, zejména v opuštěném pohraničí, období, kdy vlastně dochází k hromadným krádežím a můžeme říct až krabování památek. Samozřejmě byla nějaká snaha o tyto předměty i zachránit a uchovat budoucí generace, takže nějaké větší předměty zabavené v konfiskovaných objektech měly být soustředěné ve sběrných místnostech a v tzv. Skladech národního majetku pod dozorem Fondu národní obnovy. Tady potom měly být vybrány v zástupu památkové péče nějaké hodnotné předměty a ostatní rozprodány. Vždy k tomu samozřejmě docházelo a i v těchto skladech docházelo k různým machinacím nebo se předměty ztrácely, jak o tom svědčí například i následující příklad zachovaný právě v archivu bezpečnostních složek. V roce 1949 vznikla s reorganizací vlastně státní správy vznikla Krajská velitelství státní bezpečnosti a Krajské velitelství státní bezpečnosti v Českých Budějovicích se rozhodlo, že potřebuje zařídit nějakým způsobem ústřednu státní bezpečnosti a tak vyslalo své zaměstnance na zámek Orlík, kde byly shromážděny předměty zabavené Schwarzenbergům. Tam došlo k vlastně tomu, že ti příslušníci si vybrali několik nákladních vozů různého nábytku, desítky koberců, čalněný nábytek, obrazy, včetně jelenicových polštářů nebo pokrývek z jabloní srsti a ty všechny si odvezli. Samozřejmě, když potom po letech se vlastně Národní kulturní komise scháněla po těchto předmětech a snažila se získat zpátky s tím, že mají nějakou památkovou hodnotu, tak odpověď zněla, že vlastně se jedná o majetek buržoje Schwarzenberga, který propadl státu a že v žádném případě nemůže jít o nějaké památkové předměty, a byť tedy nakonec tato záležitost skončila až na úřadě předsednictva vlády a některé ty předměty byly vráceny, tak ovšem samozřejmě po těch letech byly ve stavu, kdy tím intenzivním využíváním byly dosti znehodnoceny a poničeny. Na druhou stranu samozřejmě naprosté většině případů ovšem příslušníci Sboru národní bezpečnosti v rámci pacifikace pohraničí se podíleli na záchraně majetku, na vlastně prováděli prohlídky v těch opuštěných německých domech a o případných nálezech umělecky cenných nebo památkových předmětů měli informovat příslušné památkové úřady. Byli zváni i ke konfiskaci budov, zajištění mobiliáře a samozřejmě řešili případy krádeží a vloupání do neobydlených objektů a do zkonfiskovaných majetků. Další vlna potom vlastně nějakého zabavování a likvidace památek přichází po únoru 1948, po převzetí moci komunistickou stranou. Tato vlna je již daleko méně živelná a v podstatě, dá se říci, řízená centrálních stanických a státních útvarů. Dochází k obsazování památkově chráněných budov a k likvidaci jejich inventáře. Takovým názorným příkladem může být akce K, kdy v dubnu 1950 došlo k násilnému vyklízení klášterů a vlastně došlo nejenom k obsazení budov a vystěhování řeholníků, ale i k vlastně odebírání inventáře z těch budov, kdy docházelo také k obsáhlým manipulacím s tím majetkem, až do toho případu se musela vložit právě veřejná bezpečnost a začala vyšetřovat ty nejviditelnější případy. Zásahem ovšem z vyšších politických míst nakonec vlastně nedošlo prakticky k žádným odsouzením. Paradoxně, utužování režimu a uzavření západních hranic a přísná kontrola společnosti potom vedly k tomu, že v 50. letech vlastně se ta situace výrazně zlepšila. K určitému obratu poté dochází na konci let 50. s uvolňováním režimu, který přinesl do popředí nový typ kriminality. A tím byly cílené krádeže předmětů památkové hodnoty. Už vlastně v roce 1959
Bezpečnost odhalila dlouholeté a rozsáhlé rozkládání sbírek grafiky a kreseb přímo v Národní galerii. Jednalo se o díla shromážděná Národní kulturní komisí pod vedením Zdeňka Wirtha, která zajišťovala po válce majetek Němců, zrádců a kolaborantů. Rozkládání bylo prováděné v tomto případě přímo zaměstnanci Národní galerie, a to včetně vedoucích pracovníků, a umožnila ho vlastně kombinace nedostatečné evidence předmětů, špatné zabezpečení i neexistující kontrola. Jednalo se o několik tisíc děl, převážně grafické listy a kresby, ale včetně děl takových umělců jako Albrechta Dürera, Lukase Cranacha, Rembrandta Farina nebo z českých Maxe Švabinského či Cyrila Boudy. Dokonce došlo k tomu, že některá díla byla, ty originály byly nahrazovány replikami, a pikantní je to, že řada děl se potom nejvnější okliky a překupníky vlastně zpátky dostala do Národní galerie, samozřejmě ovšem s tím, že za ní Národní galerie zaplatila velice vysokou cenu potom. Tento případ vyšetřoval bezpečnost poměrně dlouho a zájem o něj projevily i nejvyšší stranické špičky. Tento problém potom narůstal v 60. letech současně s velkým uvolněním režimu. Cílem zlodějů se stávaly především církevní objekty a kostely, kapličky nebo kaple různé volně stojící, ale nechyběla ani vlastně proti krádežím prakticky nezajištěná muzea nebo právě galerie. V roce 1964 tak například příslušníci veřejné bezpečnosti rozbili početnou skupinu, která na velice rozsáhlém území se právě specializovala na drobnější památkové předměty. Před československou bezpečností se tak objevil nový a nezvyklý úkol, a to pátrání právě po pachatelích krádeží předmětů památkové hodnoty, které tehdy byly řazeny mezi majetek socialistickém vlastnictví. Problém byl velice vážný, muselo opravdu dojít k formování nového odvětví v rámci kriminální policie, a krádeží bezpečnosti se odrazila i v jednání z největších stanických špiček, ale i například televizních umělců. Vlastně krádežemi se zabývaly ve filmech i tehdejší největší v úzovkách kriminální esa televizních obrazovek, komisař Exner například ve známém filmu Poklad byzantského kupce, nebo major Zeman dokonce ve dvou epizodách, jako dílčí téma, v epizodě Křížová cesta, a hlavní roli potom památky hrály v dílu Dáma s erbem. Specifikum potom tvoří určité památky, ukryté vlastně v bývalých Sudetech. Řada z nich byla nalezena krátce po válce, ale některé vlastně na své objevení čekaly i dlouhá desetiletí. Takovým nejznámějším a nejlépe zdokumentovaným případem, kdy se vlastně na to zapojili příslušníci kriminální policie, je případ relikviáře svatého Maura, který byl nalezený v roce 1985 v zámku Bečov nad Teplou. Ovšem nejde zdaleka o případ ojedinělý, již o tři desetiletí dříve. V roce 1955 byly na zámku ve Valči u Podbořan nalezeny také bez pomoci vlastně československé bezpečnosti také ukryté předměty, které zde uschoval bývalý majitel zámku Jan Lareš Mönich. Jednalo se o nejrůznější stříbrné a zlaté nádobí, příbory, sochy, porcelán, obrazy, ale také například o 28 beden starých knih. Pro mě osobně je vlastně překvapením, že se československá státní bezpečnost nějakým způsobem výrazněji nezajímala o památkové objekty jako o místa soustředění západních turistů a nějakým způsobem ji nesledovala. V centru tohoto zájmu vlastně zůstávala ubytovací zařízení a ty památky byly pod kontrolou spíše bezpečnosti veřejné právě v souvislosti se zabezpečením objektů a s možnými krádežemi. Ovšem takovým asi nejvýraznějším a navenek nejviditelnějším, asi i nejznámějším styčným bodem, kde se setkávají bezpečnostní složky a památky, je využití památkově chráněných a významných budov s jednotlivými součástmi československé bezpečnosti. Přestože to využívání těchto památkových budov, zejména tady v západním pohraničí, je spojené především s pohraniční stráží nebo s československou armádou, tak řada těchto objektů byla vlastně nějakým způsobem využívána i
i vlastně složkami Sboru národní bezpečnosti. Zejména tedy v době upevňování komunistického režimu na přelomu 40. a 50. let byla obsazena řada budov i významné památkové hodnoty. Pro školy Sboru národní bezpečnosti byly například využívány benediktinský klášter svatý Jan pod Skálou, zámky Ořechov nebo Vinoř, klášter Kapucínů u Jáchymova tvořil v 50. letech součást tábora nucené práce, na zámku v Dolních Břežanech sídlil odbor zvláštního určení, to jsou ty známé červené barety, které se potom nechvalně proslavily v listopadu 1989. Na zámku v Kolodějích byla zřízena tajná vyšetřovací věznice státní bezpečnosti. Budova augustiniánského kláštera na Klárově dodnes je vlastně hostí Muzeum policie České republiky a tak dále. Toho využívání byla celá řada. Dříve jsem uvedl, že pod ministerstvo vnitra před rokem 1989 patřila i správa archivních archivů a samozřejmě pro rozsáhlé prostory různých zámků a klášterů se hodily právě i pro archivní činnost, nebo pro jako depozitáře spíše, pro archivy, ať už se jednalo o klášter v Broumově, zámky Adršpach, Míšek pod Brdy, Jezerní Stélno či Zámrsk. Tam mimochodem sídlí státní vlastní archiv dodnes. Jako specifické určité místo můžeme potom, nebo specifické určité místo můžeme potom považovat takzvané opěrné body zprávy sledování, což vlastně byly kamery umístěné na některých významných památkách v Praze, určené ke sledování západních turistů, případně vůbec zajímavých osob státní bezpečnosti. Tyto kamery byly umístěny například na Šítkovské vodárenské věži u budovy spolkového domu Mánes nebo na věži zvonice kostela svatého Mikuláše na Malé Straně. Jako příklad takového intenzivního využívání památek si uvedeme dvě památky v centru Prahy. Obě od 50. let až do pádu komunistického režimu využívala správa sledování. Jednalo se o Trautmannovský palác v Loretánské ulici na Hradčanech, který je v blízkosti Pražského hradu, a klášter benediktínů v Markétské ulici na Břevnově. Podle toho byla potom vybrána i krycí označení těchto budov Loreta a Markéta. Jednalo se vlastně o relativně nápadné a v blízkosti západních ambasád umístěné objekty, umožňující kontrolu diplomatů i občanů západních států. Pro zajímavost, ty útvary zde umístěné měly být oficiálně neviditelné, takže přísně zakonspirované. Například v Břevnovském klášteře oficiálně sídlil montážní ústav, pro který byly speciálně vyrobeny hlavičkové papíry, razítka, zřízen dokonce i vlastní sekretariát se speciální telefonní linkou. Oba objekty byly v prosinci 1964 uznány za kulturní památky, což ovšem na jejich intenzivním využívání bezpečností nic nezměnilo. Investice do budov byly minimální, místo nějakých oprav se řešily v podstatě pouze úpravy, a to tak, aby vlastně stavby co nejvíce vyhovovaly potřebám součástí ministerstva vnitra, takže například došlo ke zřizování výtahů nebo opravám elektroinstalace. A není divu, že potom na přelomu 70. a 80. let již obě byly v poměrně dosti špatném stavu. V Trautmannovském paláci se urgovala oprava venkovních fasád, ale i vnitřních prostor, jako oken, dveří, částí podlah, elektroinstalace nebo i vnitřních omítek. Vedle vlastně správy sledování z části budovy sídl i archiv, a je přirozené, že vzhledem ke stavu budovy, tak ty archiválie byly ohrožovány velkými výkyvy teplot, vlhkostí a dokonce i výskytem myší. Podobně na tom byl i ten Břevnovský klášter, kde sídla část ekonomického zázemí té sledovačky a odbor zajišťující střežení diplomatů západních ambasád. Ty sice využívali pouze část těch budov toho rozsáhlého klášterního komplexu, šlo ovšem o téměř 300 lidí a především 120 automobilů. Takže to objekt byl také velice intenzivně využíván a vlastně zde došlo k určité problematice, protože už koncem 80. let byl zbytek objektu tedy využíván jak pro turisty, včetně těch západních, tak církev žádala jeho navrácení zpět do svého vlastnictví. A dokonce se o tom začalo již v té době psát v novinách, včetně přítomnosti právě ministerstva vnitra v objektu. To ovšem v žádném případě nechtělo přistoupit na to, aby objekt nějakým způsobem vyklidilo a přes ten nevyhovující stav stále trval na tom, že v něm setrvá. Pokud jde o nějaké
úpravy těchto objektů z vnější strany, tak samozřejmě v zájmu zachování té konspirace, pokud tomu samozřejmě došlo, tak ty opravy byly prováděny v souladu s tehdejší praxí, to znamená v jednáním s určitými příslušnými památkovými úřady. Ovšem, pokud jde o vnitřní úpravy, tam si ministerstvo vnitra počínalo jaksi značně volně a v podstatě dělalo si, co chtělo. V tom Transmantovském paláci pro zajímavost mělo být zřízeno jakoby centrála, veliká centrála pro takový velký spojovací uzel, který by si vyžádalo prostě obrovské vnitřní změny v tom objektu. Toho z výše uvedeného, co jsem uváděl, tak vyplývá, že materiály vzniklé činností bezpečnostních složek podřízených ministerstvu vnitra a které jsou dnes převážně uložené v archivu bezpečnostních složek, se památkové péče dotýkají sice pouze okrajově a formou spíše jednotlivých konkrétních případů. Ovšem na druhou stranu v některých případech mohou sloužit jako informace, které potvrzují a konkretizují údaje o vývoji památkové péče v letech 1945 až 1989. A v některých případech i vlastně udávají poměrně zajímavé údaje o konkrétních budovách nebo některých drobných památkách, a to včetně například plánů nebo fotografií. Zde bych uvedl například fotografie pravoslavného kostela svatého Michaela v zahradě Kinských v Praze, který vlastně v roce 2020 vyhořel a jehož obnova se připravuje a jehož fotografie přímo toho kostela nebo i okolí obsahuje časopis vydávaný právě zprávou sledování. Na závěr bych uvedl, že tady ty zmínky o památkách jsou sice ve většině případů pouze jaksi vedlejším výsledkem práce bezpečnostních složek, ale přesto se podle mého soudu mohou stát zajímavým doplníkem historie a vlastně vypovídat i o památkové péči v Československu. Já vám děkuji za pozornost a předávám zpátky slovo hlavnímu řečníkovi. Tak děkuji také. Já jsem pouze moderátor, nikoli hlavní řečník. Tím hlavními řečníky rozhodně jste vy, kteří zde prezentujete svoje příspěvky. Každopádně moc děkuji za zajímavý příspěvek a také za dodržení časového limitu, když budou všichni tak disciplinovaní, tak nám to umožní potom vést diskuzi. Ta diskuze se povede na závěr tohoto bloku, až odezní všechny čtyři příspěvky, ale samozřejmě se k ní budeme vracet, budeme vracet k těm, pokud možno ke všem příspěvkům. Vy můžete psát do komentářů své dotazy nebo i polemiky třeba a tak dále, doplňující informace třeba, a já se pokusím všechno potom reprodukovat, pokud toho nebude tedy příliš mnoho, ale to zatím nehrozí, takže směle pište. A já bych mezi tím předal slovo dalšímu řečníkovi. Tím bude Martin Gaži. Martin Gaži studoval vlastně na Jihočeské univerzitě a specializuje se na společenské souvislosti sakrálních staveb a mikrohistorii 17. až 19. století. Nicméně jeho záběr je široký, čili vedle tohoto a také literárních dějin 19. a 20. století se zabývá právě i pamětí a památkovou péčí ve století 20. Je odborným pracovníkem Národního památkového ústavu už zhruba dvě desetiletí, nebo ještě o něco více, a s editorem desítek odborných monografií a dalších studií. Krom jiného je také redaktorem periodického sborníku Památky jižních Čech. No a dneska k nám promluví o souvislostech vltavské kaskády. Konkrétně jeho příspěvek nese název Vltavská kaskáda a památková péče na jihu Čech. Máte slovo. Děkuji vám za milé uvedení. Já se pokusím nasdílet prezentaci.
Není mnoho radikálnějších a méně vratných zásahů do kulturní krajiny než budování přehradních nádrží v historicky obydlených oblastech. Vize Vltavské kaskády vodních děl postupně krystalizovala už od konce 19. století a v myšlení technokraticky uvažující inteligence akcelerovalo v průběhu 40. let. Plánovací euforie směřující k radikální exploataci přírodních zdrojů tehdy zasáhla východ i západ. V předúnorovém Československu našla nadšený ohlas ku příkladu kaskáda hydroelektráren na řece Tennessee v USA. Poté se již propagandisticky objevovaly jen gigantické projekty sovětských přehrad. Maximalizovaná vodní díla s energetickým účelem byla jak v Sovětském svazu, tak v Československu domácí i světové veřejnosti podávaná jako důraz efektivity nového společenského zřízení. Příkladem za všechny může být prezentace orlické turbíny na výstavě Expo 1958. Na tom obrázku dole ji vidíme před tím československým pavilonem uvnitř toho lešení. Konkrétní plán výstavby Vltavské kaskády československá vláda schválila na počátku 50. let. Do roku 1965 měla energeticky zaměřená vodní díla proměnit téměř celý tok řeky. Plány sice brzy nabraly výrazné zpoždění, jejich část ovšem byla za obrovských finančních nákladů realizována. Do roku 51 Slapy, roku 52 dvě nádrže Lipno, roku 54 se začalo pracovat na Orlíku a v roce 56 na Kamínku. Další plánované přehrady poté zůstávaly ve výhledech na další léta. Mocenský tlak nedával v době československého stalinismu a raného chruščevismu veřejné diskuzi o ztrátách na kulturním dědictví na zaplavovaných územích téměř žádný prostor. Náznak změny nastal krátce po polovině 50. let, kdy byla k akademické komisi pro vodní hospodářství přičleněna pracovní skupina pro vědecký výzkum a technické zabezpečení památek, kterýmž v čele stanul mocný pražský akademik Zdeněk Wirth. Několikrát už jsme se o něm tady zmínili. K výraznějšímu obratu ve prospěch státního zájmu o brutálně devastovaný památkový fond se schylovalo roku 1958, krátce po vydání přelomového zákona číslo 22 o kulturních památkách. V obrově interním tisku metodických pokynů, které byly v lednu roku 1959 rozesílány památkovým pracovníkům do regionů, jeho ustanovení velmi odvážně interpretoval zástupce ředitele Pražského státního ústavu památkové péče Jakub Pavel, který zpochybňoval velká planifikační díla ničící kulturní krajinu. A nyní budu citovat jednu větu. Víme ze zkušenosti, že se plánované hospodářské hodnoty nedostavily v předpokládané míře a že výsledkem kolotoče milionů, který se začasté rozpoutal, byly jen škody kulturní. Takto radikálně se tedy sice do veřejně dostupných médií nikdo promluvit neodvážil, formulace rozporu mezi hospodářskými požadavky a ochranou kulturních hodnot se tehdy ozývala v mezinárodním měřítku. Pořád ale panovalo obecné přesvědčení, že vyřeší bodlivě se rozvíjící vědecké poznání. V tomto duchu také vyznívala celosvětová kampaň UNESCO, zejména největší akce na záchranu památek, jakou kdy lidstvo podniklo, to je citace z oficiálního materiálu, na teritoriu Velké Asuánské přehrady na egyptském Nilu. A té se účastnili, jak známo, i českoslovenští specialisté. V souvislosti s Orlickou přehradou byl z centrálních pozic jako první projeven zájem o dva vysoce hodnotné hradozámecké areály, o Orlík a Zvíkov. Bylo zapotřebí staticky zajistit jejich skalní podloží, což byl úkol zejména technologický. Zajišťovala ho centrálně organizovaná mezioborová skupina pod vedením profesora Bedřicha Hacara a jeho žáka Zdeňka Budinky, patrně nejdůležitějších osobností technicistního pojetí poválečné památkové péče. Nestabilita částečně zvětralých materiálů hradních podloží
vyvolávala potřebu rychlého zkoušení nových technologií. Veřejnosti byly následně prezentovány úspěchy našich předních odborníků, to je opět citace. Jenže už 10 měsíců po zahájení provozu vodního díla bylo jasné, že povinný optimismus bude nutné krotit. Pracovní skupina, složená z pracovníků Pražského státního ústavu památkové péče, Českobudějovického krajského střediska, okresního konzervátora i příslušných úředníků, se na místě sešla v říjnu 1962 a konstatovala hrozivé rozrušení kamenných bloků i zdiva vlivem jejich stálého kontaktu s vodou. O dva roky později se během jediného dne objevily mezi západní opěrnou zdí a hmotou zámku až 2 cm trhliny. Jistě, i tyto problémy se nakonec dalo nějak uspokojivě řešit. Jejich řetězec však vedl nutně k pochybnostem, zda systém, který byl halasně deklarován jako funkční a výkonný, není jen zoufalým hledáním ad hoc cest, jak zamezit nejhorším. Institucionálně zabezpečovaný systém spínal v hodině 12. i v případě archeologických záchranných výzkumů. Když v květnu roku 58 psal písecký konzervátor a ředitel místního gymnázia Karel Polesný na centrální památkovou instituci, nemohl skrýt údiv nad tím, že vyhlasní pražští odborníci ani 4 roky po započetí prací na vodním díle nic neřeší a nečiní. Výzkumy z Líchovského podhradí se zbytky středověkého kostela svatého Mikuláše, středověké strážní věže a stanice říční plavby, vybudované milevskými premonstráty u Červené, či mohutného raně středověkého ostrožného hradiště Vystrkov Hradeň, nakonec proběhly pod enormním tlakem blížící se zátopy. Vrcholně gotický kostel ve středočeských Těchnicích i další památky byly mlčenlivě obětovány. Snaha zachránit alespoň něco z toho, co zanedlouho pod Orlickou přehradou zmizí, vyvrcholila překotným rozebráním tisíce a sta ocelových prvků jednoho z prvních řetězových mostů ve střední Evropě, vystaveného mezi roky 1846 a 1848 u Podolska. Po mnoha peripetích a nedorozuměních, na které tady není čas, se nakonec most podařilo znovu postavit ve Stádlci. Ovšem, kompletní převzetí reálně socialisticky nekonečné stavby proběhlo až v roce 1975. Ještě spektakulárnější akcí byla záchrana románsko-gotického kostela svatého Bartoloměje v Červené nad Vltavou. První projev seriózního zájmu o jeho přesun je možné datovat 20. červnem 1958. Tehdy až po 7 letech od počátku přípravných prací na vodním díle. Z příkazu akademika Zdeňka Wirta se tehdy na místě sešlo několik pražských specialistů vedených Bedřichem Hacarem, kteří pro kostel doporučili nové umístění. Tím se však aktivita centrální instituce vyčerpala a dění dokázal rozpohybovat až v listopadu téhož roku sám voják v poli milevský okresní konzervátor Josef Kytka. Jeho iniciativu ovšem ostře odsoudilo vedení Milevského okresního národního výboru. Širší grémium, složené ze zástupců několika centrálních i regionálních zainteresovaných institucí, se na místě samém sešlo až 5. června 1959. Památkáři z nedávno vzniklého krajského střediska v Českých Budějovicích sice tehdy zajistili průzkumové práce. Když však proslulá pražská restaurátorka Milada Sbíralová dorazila na místo, místní kněz jí nedovolil provést rozsáhlejší průzkum. S církví, která stavbu vlastnila, totiž do té doby nikdo nekomunikoval. Nalezeny byly jen nepatrné ostrůvky pozdně středověkých maleb, čehož rychle využila regionální politická moc na okresním a krajském národním výboru a financování transferu stavby zabrzdila. Na místní úrovni akci nakonec všestranným vyjednáváním, včetně církve, zachránil českobudějovický památkář Stanislav Fetr. Na centrální úrovni aktivita expertní skupiny Ministerstva energetiky a vodního hospodářství. Pražští specialisté ovšem regionální politické tlaky vnímali jen velmi okrajově a na počátku roku 1960 se soustředili na spor o technologii přenesení stavby. Tato pře se vedla v době, kdy ani zdaleka nebylo jasno, jestli kostel nakonec přece jen nezůstane pod hladinou jezera.
Do plánovaného počátku zatápění Orlického údolí zbývalo necelých 7 měsíců, když ministerstvo energetiky a vodního hospodářství definitivně rozhodlo o transferu kostela a ministr školství a kultury přenesený kostel určil pro potřeby muzejní instituce. Expozice, která bude svědectvím kladného vztahu socialistického státu k památkovému dědictví. Opět citace. V červenci 1960 do částečně již rozebrané kostelní stavby dorazila skupina restaurátorů, kteří v nekončícím liáku snímali fragmenty středověkých maleb a pokoušeli se je sušit u košů s koksem, které jim v nouzi zapůjčili stavební dělníci. Transfery pak skončily v dřevěné bedně ve vlhkém zadním traktu blízkého hostince a po absurdních průtazích se do kostela vrátili až po 4 letech. Dne 12. prosince 1960 byla ostřelena kostelní věž, což vidíme i tady na obrázku, a krátce na to se na nových základech vzdálených od původní lokace, cirka 150 délkových a 40 výškových metrů, započalo se stavbou kostela z jednotlivých původních architektonických prvků a bloků zdiva. Původní Hacerův koncept přenášení celé struktury obou líců původního zdiva pomocí stužených bloků se v reálu zjevně podařilo provést jen z menší části. Stavebně se podařilo kostelní loď a presbytář nahrubo dokončit v dubnu 61. Pracovní ruch poté nadlouho utichl. Přesto byly projekt i realizace transferu Červenského kostela oslavně prezentovány na výstavě u příležitosti 2. mezinárodního kongresu památkových architektů a techniků v italských Benátkách na konci května 1964. Modernistický trend evropské památkové péče tam slavil triumf, mimo jiné i takzvanou Benátskou chartou, o které jsme tady už také několikrát hovořili. A to ve stejném čase, kdy se z přesunuté dlouhodobě nikomu nepatřící stavby plné plísně znovu zvolna stávala ruina zarůstající křovím. Budování obřího vodního díla výrazně poznamenalo i tvář zámku a městečka Koloděje nad Lužnicí, či bývalého biskupského a do roku 60 okresního města Týna nad Vltavou. Nejlépe se památkové zájmy nakonec podařilo prosadit v případě vrcholného barokního zámku s významnými středověkými a renesančními konstrukcemi v Kolodějích. Stalo se tak přesto, že regionální politické elity zprvu upřednostňovaly zájmy místního JZD, které obsadilo hospodářské budovy v areálu, a jeho představitelé usilovali o převedení částky určené na ochranu zámku na výstavbu nového areálu družstva. Vystavění hráze, o jejíž technologii se vedla vzrušená diskuse a restaurování zámeckých fasád, nakonec prosadil vícestranný tlak, vedený jak od pražských a českobudějovických památkářů, tak i Muzea hlavního města Prahy, které v zámecké části areálu budovalo své depozitáře. Tento úspěch ovšem byl vítězstvím povícero ojedinělým. Týně nad Vltavou i Kolodějích mohli na počátku 60. let regionální památkáři jen bezmocně přihlížet demolicím desítek cenných měšťanských domů. Za připomenutí proto stojí jeden pokus o vzdor českobudějovického památkového střediska. Na počátku září roku 1959 svolal odbor výstavby a vodního hospodářství rady KNV poradní sbor k projednání směrného plánu Týna nad Vltavou. 28-letý památkář českobudějovického střediska Marian Farka se tehdy stal nejkritičtějším účastníkem jednání. Celou věc přitom konzultoval se zástupcem ředitele SUPOP v Praze, nám již známým Jakubem Pavlem. Vycházel přitom z předpokladu, že proti celostátně prioritní stavbě vodního díla i plošným demolicím v zátopové oblasti nemělo smysl protestovat. Vyjadřoval však výrazně kritické stanovisko ke všemu, co bylo na tento rámec a zmnožovalo tak destrukční účinek na historické jádro města. Ostře se vymezoval zejména proti těm částem projektu, které se dotýkaly silničního průtahu městem, přetínajícího bez jakýchkoliv zábran historické centrum. Také požadavek na ochranu zbytků místního hradu formuloval bez ohledu na politicko-ekonomické zájmy státního investora, který do této lokality naplánoval mohutnou budovu hotelu. Zatímco v prvním případě se svými argumenty nakonec neuspěl, v druhém ano.
Zkušenost vyhroceného boje za zachování alespoň části identity historického města, který byl pro Mariana Faruku první v jeho odborné kariéře, se stala impulzem k jeho další urbanistické specializaci, kterou po roce 1960 uplatňoval na Pražském státním ústavu památkové péče a po roce 1968 na Vídeňském památkovém úřadu, kde se roku 1975 stal vedoucím oddělením dokumentace historických měst. Další obrovskou újmou památkovému fondu hrozila připravovaná, naštěstí však nikdy nerealizovaná přehrada nad Českým Krumlovem, které měla dle plánu z 50. let pohltit městečko Rožmberg. V intravilánu dříve německojazyčného města dlouhodobě trvala stavební uzávěra a na opravy zdejších stavebních památek nesměly být vynakládány žádné prostředky. A proto jedna po druhé padala. Když se roku 1964 krajský památkář Jan Kubíček zoufale snažil o záchranu demolované barokní synagogy, pokoušel se argumentovat možným vznikem víceúčelového sálu pro místní obyvatele či záchodků pro turisty. Nic nepomohlo. Na místě patrové synagogy dnes nacházíme drobné zbytky zdiva využitého pro kůlnu. Demolice se navíc financovaly z peněz určených na památkovou péči, proti čemuž se krajské středisko v korespondenci s ministerstvem ohrazovalo. Také neúspěšně. Nejambiciozněji se vodohospodáři chovali v letech 1966 a 67, kdy je politicky vedl ambiciozní komunistický reformátor Josef Smrkovský. Regionální památkáři tehdy nebyli k jednáním přizváváni. Jediné, na co se tehdy centrální památková péče soustředila, byla záchrana hradu Rožmberg, včetně zpevnění jeho podloží po vzoru Orlíku a Zvíkova, jak už jsme viděli. Navýšená hladina vodního díla Český Krumlov však měla zatopit i město Rožmberg s gotickým kostelem, další gotický kostel v Zátoni a část středověkého areálu cisterciáckého kláštera Vyšší Brod. Navazující stupně přehrad pak měly uvěznit hradní zříceninu dívčího kamene na ostrově a areál bývalého cisterciáckého kláštera Zlatá koruna měl být ze dvou stran sevřený desetimetrovými hrázemi. Projekční práce v tomto duchu pokračovaly až do jara 1971 a pak se o nich zvolna přestalo hovořit. Město Rožmberg ovšem zůstávalo až do počátku 90. let 20. století v katastrofálním stavu. Tady bych chtěl upozornit na fotografii vpravo, kde vidíte interiér měšťanského domu v Rožmbergu 5 hodin předtím, než se tento dům zřítil. Co z výše uvedených informací vyplývá? V mnoha případech byla po roce 1958 spolupráce či vzájemné doplňování mezi centrálními a regionálními institucemi památkové péče prospěšné. Nutno ale registrovat i rozdíly v obou perspektivách. Centrální památkové instituce měly vždy blíže k technokratickému řešení problému, k masivním záchranným kampaním a k hlasité prezentaci úspěšného propojení světů památkové péče a vědecko-technických inovací. Regionální památkáři, ať již z krajského střediska nebo jednotliví okresní konzervátoři, tyto věci viděli z odlišné perspektivy. V době, kdy se vzdálení odborníci přeli o detaily technologií či finesy teoretického zakotvení památkových přístupů, zachraňovali památky samé a horečně shromažďovali argumenty proti regionálním politickým snahám smést problémy ze stolu. Tam, kde bylo do světa z centra rozhlašováno úspěšné použití nových technologií, měli spíše tendenci vidět vše to, co bylo omylem vynecháno. Potlesk Mezinárodního fóra, které například v Benátkách roku 64 se zájmem hledělo na zvolna se pootevírající svět památkové péče za železnou oponou, do regionálních a lokálních všednodenností doléhal jen z dálky. Přesto je nutné zdůraznit, že alespoň částečného úspěchu bylo dosahováno pouze tam, kde centrální a regionální památkáři dokázali spolupracovat. A to je, myslím, poučení i pro horký dnešek. Děkuji vám za pozornost. Tak
také moc děkujeme za zajímavý příspěvek, který mě mimo jiné připomněl některá témata, na která jsem narážel, když jsem bádal v Mostě, ač je to téma pochopitelně v mnoha ohledech jiné, tak některé paralely toho velkoplošného ničení a role vlastně památkové péče by se jistě našly. Ale k tomu se třeba dostaneme v diskuzi. Nyní nás čeká další příspěvek. Jeho autorem a tedy dalším řečníkem je Čeněk Pýcha, který krom historie vystudoval také nová média, je tedy také poměrně už léta pracovníkem Ústavu pro studium totalitních režimů, konkrétně se věnuje zejména problematice vzdělávání a ve svých vědeckých pracích v disertaci a dalších studiích se věnoval a věnuje především souvislostem paměti a prostoru. Doufám, že jsem to nezjednodušil v rámci stručnosti příliš. Čeňku, máš slovo. Příspěvek Čeňka Pýchy se nazývá Privilegované památky v krajině kulturních památek a bude se zaměřovat především na 60. a 70. léta. Dobrý den všem, děkuji za uvedení a děkuji taky předřečníkům i z včerejších a předvčerejších panelů. Moc si tu konferenci užívám a tu možnost alespoň s tímhle způsobem na ní participovat. Ten můj příspěvek je vlastně jakým torzem mé disertační práce, ze které vychází, takže nutně budu muset nějakým způsobem simplifikovat, ale budu se vlastně věnovat i torzům, takže v tomhle tom si myslím, že to může být příznačné. Bych teda nasdílel ještě prezentaci. Tak, v centru mého zájmu o památkovou péči stojí památníky, jež byly v období 1948 až 1989 oficiálně protěžovanými místy paměti. Tyto památníky tvořily důležitou součást dobového oficiálního narativu a často nesly nejvyšší stupeň památkové ochrany. Dnes tyto památníky stojí často bez povšimnutí v krajině nebo dokonce v centrech našich měst. Co nám dnes mohou říct tato torza paměti o socialistické památkové péči a co o našem vztahu k minulosti obecně? A to vlastně budou nějaké dvě takové otázky, které budou ten můj příspěvek tak spínat dohromady. V první části toho svého příspěvku bych navázal včera na ten takový, řekněme, legislativní panel. Důležitou změnu pro charakter památkové péče v podmínkách socialistického Československa představoval nový památkový zákon přijatý v roce 1958 jako číslo 22/1958 sbírky. Zákon kromě jiného zaváděl kategorii národních kulturních památek, míst s nejvyšším stupněm památkové ochrany. Národní kulturní památky byly definovány takto, cituji, památky, které tvoří nejvýznamnější součást kulturního bohatství národa, prohlašuje vláda na návrh ministra školství a kultury za národní kulturní památky. První seznam národních kulturních památek pro českou část Československa byl zveřejněn v roce 1962 nařízením vlády. Vznikla tak hierarchie 33 nejvýznamnějších památek, kdy pouze jediná z nich nebyla konkrétním místem nebo objektem, a byly to české korunovační klenoty. Seznam tak navazoval na tradici památkové péče, která se zaměřovala především na architekturu. V seznamu bychom nalezli hrady, včetně tedy nejvýznamnější tady pokladnice, případně hradiště nebo paláce. Jako významné budovy byly chráněny i instituce národního obrození, nebo tedy jejich budovy, Národní muzeum, Národní divadlo. Do seznamu se však dostala i místa, která mají spíše symbolickou hodnotu, především hora Říp,
Když zde byla uvedena společně s rotundou svatého Jiří, na kterou se památková péče mohla upínat spíše, mezinárodními kulturními památkami v roce 1962 nacházíme jediný pomník, řekněme v tom tradičním slova smyslu, a to je tedy pole s pomníkem Přemysla Oráče v Stadicích. Tento pomník byl na seznamu jistě také spíše ze symbolických důvodů. Podle tradiční kategorizace Aloise Riegla by šlo o takzvanou záměrnou památku. Zde tedy navazuji na tu Rieglovu tradiční práci Moderní kult památky z roku 1903 a v tom mém příspěvku ještě několikrát prosvitne. Mezi záměrné památky bychom mohli zařadit i Národní památky na Vítkově, který byl mezi národními kulturními památkami jednou z nejnovějších staveb. Mezinárodní kulturní památky se dostala i místa méně známá jako dějiště, pardon, známá jako dějiště důležitých událostí. Jde o bojiště na Bílé hoře, pak o místa spojená v té době nedávnými událostmi druhé světové války, Lidice a Terezín. Za místo události můžeme považovat i tzv. Duchcovský viadukt, místo střetu dělnického pochodu s četnictvem v roce 1931, který společně s Lidovým domem a domem u Kaštanu vytváří zvláštní vrstvu památek výrazně spojených s dělnickým hnutím. Duchcovský viadukt předznamenává typ památek, který bude později získávat stále silnější oficiální podporu. Památková ochrana se zde týkala nevýznamného stavebního objektu, který tedy můžeme vidět v prezentaci, a novostavby památníků z roku 1954. Památník byl shodou okolností rok po vyhlášení národní kulturní památkou přesunut do centra města v roce tedy 1963. Jak můžeme vidět na fotografii. Já se k viaduktu nebudu asi více vyjadřovat, protože jsem se mu už věnoval ve svých předchozích pracech, to takové mé trošku prokletí a stín, které mě stíhá, ale je to prostě v tom seznamu z roku 1962 významné místo. Památková péče zde dostává nový rozměr ochrany, v podstatě přítomnostních hodnot, opět tedy navazuji na pojetí Aloise Riegla. Přestože do jisté míry socialistická památková péče navazuje na předválečné období, vzhledem k ideologickému dějnému narrativu, který reprezentuje, přináší do památkové péče důraz na přítomnost. A to nejen z pohledu významu památek pro současnost, což je perspektiva, kterou zohledňoval ještě Riegel, ale i z hlediska ochrany aktuální interpretace dějin a událostí z nedávné minulosti. Přítomnostní hodnoty se do ochrany památek promítají přinejmenším na deklarativní úrovni daleko silněji. Teď bych se tedy posunul k tomu seznamu z roku 1978, respektive k jeho doplnění. Seznam národních kulturních památek byl nejradikálněji doplněn v roce 1978, kdy na ně přibylo hned 32 dalších památek. Toto doplnění má již na deklarativní úrovni jinou funkci než jen prosté rozšíření památkové ochrany na větší počet objektů s rostoucími možnostmi tohoto oboru. Setkáváme se s poněkud paradoxním jevem, kdy některé nové národní kulturní památky nemohly být prohlášené dříve z prostého důvodu. V roce 1962 ještě neexistovaly. V odborném tisku se rozšíření počtu památkových objektů s nejvyšším stupněm ochrany zdůvodňuje 30. výročím od Vítězného února. A zcela jasně je řečeno, teď tady cituji ten článek od Jílie Svobodové, soubor nově vyhlášených národních kulturních památek reprezentuje vysoké ideové a politické hodnoty společensky nejzávažnějšího památkového fondu. Doplňuje hlavně první část souboru národních kulturních památek prohlášených vládou ČSSR v roce 1962. V němž byly památky revolučního a dělnického hnutí a protifašistického odboje zastoupeny v nepoměrném počtu. Dochází tedy k doplnění památek nové kategorie, tady můžeme tedy některý nebo výčet těch památek té nové kategorie sledovat, kterým nebyl podle dobového diskurzu věnován náležitý prostor. Takový posun vzhledem k badatelským otázkám budí naší pozornost, dovršuje se zde proces, kdy se památníky dostávají na stejnou úroveň jako ty tradiční vlastně památkové objekty.
Mezi novými národními kulturními památkami v roce 1978 nacházíme především památníky, jež odpovídaly dobovému výkladu soudobých dějin. 10 památek se týká protifašistického odboje a osvobozovacích bojů, 9 je spojeno s revolučním a dělnickým hnutím. Kdybyste mě chtěli chytat za slovo, tak ten pomník Rumburské spoury, si myslím, že v tomhle smyslu takový jako indiferentní, takže jsem ho vlastně nezařadil ani do jedné z těch kategorií. Nové národní kulturní památky tak svým charakterem navazují na výše zmiňované pojetí duchcovského viaduktu, ale vlastně chybí tam ten viadukt, ten objekt, vlastně na který mohla upínat jakoby tradiční památková péče v tom slova smyslu ochrany těch staveb. Vlastně já bych v tomto případě navrhoval využít pojmu Lori Jane Smithové, australské teoretičky Authorized Heritage Discourse, kdy se mi zdá, že právě ten diskurs vlastně slouží k nějakým památkovým, k nějakým jako jiným cílům, než jenom prostě ochrana památek, a jsou to vlastně nějaké cíle vlastně na ideologické úrovni a na úrovni interpretace dějin. Ten pojem vlastně pochází z nějakých postkoloniálních debat o využívání vlastně památkové péče nebo ochrany kulturního dědictví vlastně pro koloniální výboje, především třeba ve Velké Británii. Takže myslím si, že ten pojem můžeme tady zajímavě aplikovat. Jenom ještě vlastně zmíním tedy některé té památky nebo ta místa, která v roce 1978 na ten seznam přibyla. Je to tedy třeba pomník Frývaldovské stávky v Lipové Lázních z roku 1961. Zde jsou soší Miloše Zeta, takzvané partizánské Morávce z roku 1968, takže to opravdu ještě neexistovalo v tom roce 1962. A vlastně památník Ploština z roku 1975, který tedy vlastně vznikl jenom 3 roky před tím vyhlášením v roce 1978. Teď bych se již přesunul vlastně k nějakým tezím. Lze tedy říci, že v 70. a 80. letech se naplno prosadila revidovaná představa toho, co je možné považovat za památku, respektive si daleko větší pozornost zasloužily památníky, nesoucí záměrnou památkovou hodnotu. Nejvyšší status památkové ochrany získala kromě tradičních památkových objektů také místa, jež spíš se symbolicky informovala o významných událostech, než že by dochovávala konkrétní materialitu minulosti, tak jak ji více či méně autenticky konzervují nemovité kulturní památky typu církevních staveb nebo turisticky oblíbených hradů a zámků. Památková péče sice dále pečovala o kunsthistorické památky, což byla zřejmě pro pracovníky dobových institucí primární cíl. Linie památníků, již měly spíše symbolickou hodnotu, však byla silná především na deklarativní úrovni. V tomto bodě existují dvě možné interpretace tohoto jevu. Památníky vyhlášené za národní kulturní památky můžeme chápat jako anomálie socialistické památkové péče, když projektovala do minulosti hodnoty podstatné především pro dobovou ideologii. Nebo se můžeme přiklonit k názoru, že památková péče se tímto směrem vyvíjela globálně, protože události 20. století postavily před instituce paměti výzvu, jak se vztahovat k nedávným dějným událostem spojeným především s druhou světovou válkou a jak uchovat jejich paměť, případně připomínku hrdinů či obětí. Zdá se mi, že je možné tyto dva interpretační přístupy propojit v syntéze, kde má socialistická památková péče svá specifika, je ale součástí vývoje vztahu k minulosti v moderní a postmoderní společnosti. Zde bych teda navázal na některé z tezí i moderátora dnešního panelu Matěje Spurného, což je tahle syntéza, bych řekl, že je do jisté míry paradoxní, původně utopická a na budoucnost orientovaná revoluční vize socialismu, se svou muzealizací stala obdobně zahleděnou do minulosti jako společnosti v západní Evropě nebo ve Spojených státech. To mělo ale pro pozdně socialistickou společnost jiné důsledky než v jiných podmínkách. Výkon paměti dělnických revolučních kořenů v 70. a 80. letech v oficiálním diskurzu, jenž mohl být navázán na celosvětově rostoucí zájem o minulost, tak uvolnil prostor
pro vize budoucnosti, které nebyly slučitelné se státně socialistickým zřízením. Na závěr bych se přesunul vlastně k nějaké dnešní perspektivě. V 90. letech došlo k relativně rychlé proměně seznamu nejvýznamnějších památek a rozpadu výše zmíněné synergie mezi památkami v tradičním slova smyslu a památníky se záměrnou památkovou hodnotou. Většina výše zmiňovaných památníků ztratila nejvyšší památkovou ochranu, v některých případech docházelo i k úpravě podoby památníků. Často zmiňované a diskutované obrazoborství spojené s revoluční atmosférou se většinou bezprostředně památek s nejvyšší ochranou nedotklo. U národních kulturních památek bylo spíše o ztrátu nejvyššího stupně ochrany, postupný rozpad, ústup a zapomínání. Mezi místa paměti vyhlášená v roce 1978 za národní kulturní památky z našeho dnešního pohledu v té době tedy privilegovaná, jsou dnes paradoxně velmi ohrožená dnes. Na co dnes mohou památníky odkazovat? Na jednu stranu stále nesou svou původní informační hladinu, včetně radikálních revolučních citátů, jak můžeme vidět v tomhle případě památníku Frývaldovské stávky, kde bych teda zmínil kromě toho citátu Klementa Gottwalda ještě dnešní cedulku Zákaz vstupu, kulturní památka, která si myslím, že tak jako lakonicky vyjadřuje vlastně nějakou indiferenci nebo toho místa. Památníky by byly stále schopné vyprávět původní příběhy o bojích na Morávce, o stávkách v Buchcově, v Lipové nebo ve Svárově. K takovému vyprávění ovšem chybí dnes kontext a kulturní praktiky, jež by místa paměti vrátily do oběhu, například výkala v učebnicích. Přesto bychom tato torza ve veřejném prostoru neměli opomíjet. Například ohledávání původních schématických významů těchto památek může mít stále svou vzdělávací hodnotu, no, něco takového se v některých našich projektech i pokoušíme. Další dobou, na které tyto památníky odkazují, je samozřejmě doba jejich vzniku a situace, kdy památníky a události, které reprezentují, byly na společenském piedestalu. Tuto časovou rovinu dnes památníky zprostředkovávají zřejmě nejefektivněji. Památníků jsou torza, která v současném veřejném prostoru nedávají příliš smysl. Z této perspektivy bychom mohli říct, že takto památníky lépe zachycují aktuální stav paměti. Výjevy zachycené památníky vytváří jakýsi vizuální odraz původního narrativu redukovaný do figury nebo do gesta. Materiály se rozpadají, korodují, jsou terčem vandalismu a dalších remediací. Temporalita těchto památníků odkazuje do minulosti. I taková funkce památníků je podstatná, orientuje nás ve veřejném prostoru, vytváří body, jež mohou vést k podstatnějším otázkám. Jedním z mála památníků, které se dočkaly opravy, je Zetova socha Noční přechod v Morávce. Samozřejmě může jít o shodu okolností, přesto se zdá, že v komparaci s ostatními památníky má socha nejcivilnější výraz, i když jde o sochu boje, nejde o bojové gesto. Ostatní sochy památníků zmotňují výrazně bojovný socialistický narrativ a mají v sobě revoluční temporalitu, která dnes není ve veřejném prostoru srozumitelná. Dalším z památníků, který nachází ve veřejném prostoru ohlas, je ploština. Zde návštěvníky přitahuje architektura památníků a její aktuální stav, jak vyplývá z mé analýzy uživatelských fotografií na sociální síti Instagram. Právě to, že památníky ve veřejném prostoru vizualizují a zmotňují rozpad a zapomnění, v nich může tvořit atraktivní turistické cíle, ve své podstatě možná atraktivnější, než jakými byly v období státního socialismu, kdy reprezentovali ten zmiňovaný authorized heritage diskurs. Památníky jsou doby socialismu a v některých případech mnohem lépe odpovídají současné temporalitě, než některé z pomníků jsou produktem současné politiky paměti. Tyto památníky totiž odkazují na to, že kdysi byly na pedestalu a dnes již nejsou. Nesou zprávu o své vlastní proměně a stopy rozpadu a zapomnění, když jsou dnes oblíbeným způsobem stahování se k minulosti, kde odkazují tedy na ty praktiky, jako je třeba dark tourism nebo urban exploration, tedy objevování vlastně míst nějakým způsobem zakonzervovaných, tak jak je to třeba v globální turistice známe, třeba z Černobylu nebo z té Pripyati a podobně. V tomto bodě bych tedy svůj dnešní příspěvek ukončil. Děkuji za pozornost. Moc děkujeme za
zajímavý vhled do téhle problematiky, včetně toho přesahu do současnosti, takže taky se budu těšit na diskuzi. Rovněž děkuji Čenkovi za dodržení té 20-minutovky. Vypadá to velmi dobře, že skutečně budeme mít nějakou půl hodinku na diskuzi potom po všech příspěvcích, což je dobře. Last but not least, poslední tedy příspěvek této sekce zazní. Autory příspěvku jsou, jak jsem již zmiňoval, Josef Šrámek a Vojtěch Kessler. Josef Šrámek je kurátorem Muzea východních Čech v Hradci Králové a specializuje se na dějiny prusko-rakouské války z roku 1866, především na každodenní život, válečný prožitek a tak dále. Vojtěch Kessler je pracovníkem Historického ústavu Akademie věd a zabývá se především vedle dějin vojenství 19. a první poloviny 20. století právě i paměťovými studiemi. Příspěvek tedy obou pánů se nazývá, má zajímavý název, Odkaz jednorukého setníka ve stínu rudé hvězdy a půjde v něm o péči o funerální památky z prusko-rakouské války v období komunistické diktatury, tedy v letech 1948 až 89. A příspěvek pronese Vojtěch Kessler. Máte slovo. Tak já děkuji za slovo. Příjemný den, dámy a pánové. V našem příspěvku bychom tady s kolegou, kterého vlastně tímto omlouvám, bychom se rádi zaměřili na specifický, byť ale velmi rozsáhlý soubor památek, které odkazují na konkrétní historickou událost. Jak už bylo řečeno, to událostí je prusko-rakouská válka z roku 1866. Chceme ukázat, jak vlastně vztah společnosti a obecně politického ovzduší k dotyčné události v důsledku vlastně determinuje možnosti, nástroje, ale zejména strategie památkové péče směrem ke zmiňovaným památkám. Prusko-rakouská válka zaujímá v rámci české historiografie poměrně zvláštní a specifické místo. Na jednu stranu nejde o konflikt vysloveně neznámý nebo přehlížený, aspoň několika větami bývá tato událost připomínána v učebnicích dějepisu. Na stranu ale druhou, odborný zájem o dějiny této války vždy čítal v podstatě jednotlivce, často generačně velmi vzdálené, takže v rámci bádání o tématu neexistuje větší generační a tím méně nějaká konceptuální nebo dokonce metodologická diskuze. Situace se ale vyjeví diametrálně odlišně, pokud se na ní podíváme lokální optikou. Zjistíme totiž, že v regionech někdejších bojišť z roku 1866 jsou dotyčné válečné události dodnes poměrně živé, tradované, a to v nejmodernějším smyslu toho slova tradované, a jsou také reflektované širokými a velmi často různorodými společenskými kruhy. A týká se to především bojiště u Hradce Králové, dějiště rozhodující bitvy, které při vědomí všech odlišností se asi nejvíce blíží tomu, co bychom po vzoru Pierre Nory mohli nazvat jaksi místem paměti. Důvodu tohoto stavu je více. Jedním z hlavních snad až rozhodujících byl autentický válečný prožitek poměrně širokých vrstev tehdejší společnosti, který se posléze, ten válečný prožitek, podařilo jaksi petrifikovat do podoby souboru pomníků, povětšinou stojících nad hromadnými válečnými hroby. Svým počtem a jistou i kontinuitou tradice a péčí představuje Královéhradecké bojiště z roku 66 jakožto památková pietní zóna jistý unikát, a to dokonce i v mezinárodním srovnání. No a právě roky 1948 až 1989 byly pro tuto památkovou zónu klíčové, jak chceme demonstrovat v našem příspěvku. Nicméně pro náležité pochopení kontextu se musíme krátce zmínit o celkovém vývoji památkové péče na bojišti. Bojiště začalo nabývat charakteru pamětního místa už vlastně bezprostředně poté, co válka utichla. První soubory pomníků vznikaly už v roce 1866, případně pak v letech následujících. Nicméně během desetiletí hroby a pomníky na bojišti začaly logicky podléhat zubu času a na konci 80. let 19. století už byl jejich fyzický stav dosti tristní, což také dokládá řada svědectví, včetně lokálního dobového tisku.
Ukazuje se tím ohlasem, že vlastně tehdejší občanská společnost v kontrastu s oficiálními, respektive státními kruhy situaci vnímala jako kritickou a nehodlala se s ní směřovat. V roce 1888 tak byl založen spolek, který si pod složitým názvem Komitét pro udržování pomníků na bojišti Královéhradeckém předsevzal cílevědomou péči o funerální památky z prusko-rakouské války. Iniciátorem této myšlenky a následně vlastně i prvním předsedou spolku se stal setník ve výslužbě Jan Nepomuk Štaňský, který se sám vlastně válečného tažení v roce 66 zúčastnil a v bitvě u Hradce Králové utržil těžké zranění, v jehož důsledku mu byla amputovaná, jak vidíte na obrázku, pravá paže. Štaňský tak vlastně oplýval nejen určitou vnitřní motivací, ale i jakýmsi specifickým osobním příběhem. A jak také vyplývá právě z ohlasu a z dobového tisku i zvláštním charizmatem, potřebným tomu, aby se jeho záměr zdařil. Za léta jeho předsednictví, to jest mezi lety 1888 až 1911, čili 23 let stál na čele organizace, se spolku podařilo nejen eliminovat nebezpečí zániku stávajících válečných hrobů, ale jejich počet i značně rozšířit, ať už vlastní činností či zprostředkováním podnětů. Prostřednictvím pomníků a válečných hrobů se tak vlastně události toho krvavého léta roku 1866 staly pevnou součástí královéhradecké krajiny a tím ruku v ruce s rozvíjejícím se postupným turismem také součástí lokálního společenského povědomí. Po vypuknutí první světové války přirozeně nastal útlum ve spolkové činnosti a společenská pozice toho komitétu se také výrazně změnila po roce 1918 v důsledku vzniku Československé republiky a s tím i radikální změny vlastně politicko-společenského ovzduší. Rozvoj památkové zóny měřeno optikou budování nových pomníků se v podstatě zastavil a mezi válečným období se spolek postižený mimo jiné konfiskací části jeho převálečného majetku zaměřil především na údržbu stávajícího stavu. Završením jedné, řekněme, fáze proměny bývalého bojiště v pietní památkové území se stal rok 1936, kdy bylo provedeno jednak nové turistické značení, dodnes funkční, byl vydán nový průvodce po bojišti a především došlo k výstavbě a otevření válečného muzea války roku 1866 tam vlevo nahoře, na té skice. I tyto aktivity vlastně vzešly z prostředí soukromých kruhů, přednostně instituce s názvem Spolek pro udržování válečných památek na bojišti Královéhradeckém z roku 1866, ještě složitější název než vlastně ta organizace předchozí. Tato druhá organizace, druhá zmiňovaná, byla vlastně jedním z pohrobků poměrně rozvětvené organizační sítě předchozího komitétu, který zanikl. Slavnostní otevření muzea se však stalo příslovečnou labutí písní, neboť i na památkovou ochranu na Královéhradeckém bojišti se zatáhla mračna druhé světové války. Činnost spolku sice v počátečních letech nacistické okupace neustala, třeba že v roce 1940 musel spolek ze svých řad vyloučit členy neárijského původu. Poměry se ale zhoršily po atentátu na říšského protektora na Heidricha v roce 1942. Tehdy musel spolek, podobně jako jiné, jednak utlumit svoji aktivitu. A paradoxně, ale díky tomu mohli jeho představitelé po osvobození pak v roce 1945 doložit, že spolek jako celek nekolaboroval s nacisty a naopak jednotlivé kolaborující členy ze svých řad vyloučit. Přesto ale byl v roce 1951 spolek pod tlakem státních orgánů donucen svoji činnost ukončit. Jeho čelní představitelé, předseda doktor Miloš Kafka, místopředseda profesor Josef Simon a jednatel profesor Otakar Jaroš, tady ta samotná tituláž těch osob vlastně je symptomatická, tak tyto čelní představitelé tedy prohráli svůj předem ztracený boj v roce 1951. Spolek, tedy jehož kořeny sahaly až do roku 1888, tak musel být vlastně úředně zlikvidován. Byl vymazán ze spolkového registru a musel odezdat veškerý svůj majetek, finanční prostředky, zmiňovanou budovu muzea, strážní domek, rozhlednu na bojišti v Chlumu, včetně veškerého vybavení, muzejní sbírkové předměty a dokonce taková rarita, dvě pevnostní děla.
neboť, a teď cituji z pramenu, jeho existence nepomáhala výstavbě socialismu. Konec citace. Péče o válečné hroby tak přišla na místní národní výbory a tak byla vlastně jakákoliv činnost jinak na státu nezávislých občanských spolků ze strany státních orgánů shledána vlastně jako bezúčelnou. V průběhu 50. let tak převzal péči o památky z prusko-rakouské války místo spolkového občanského sektoru stát. A to prostřednictvím okresních konzervátorů památek. Na Královéhradecku byl okresním konzervátorem už jednou zmiňovaný Otakar Jaroš, paradoxně vlastně člen původního vedení spolku pro udržování válečných památek nebo ještě Královéhradeckém z roku 1866. V roce 1954 několik nadšenců založilo vlastivědný klub při muzeu Zdeňka Nejedlého v Hradci Králové, který se pak v 60. letech jaksi transformoval do klubu ochrany památek a přírody při kulturním domě revolučního odborového hnutí v Hradci Králové. Zase ty názvy jsou poměrně symptomatické. Předsedou toho klubu se stál inženýr Václav Laštovička na obrázku vlevo, jež vlastně v boji se státními úředníky zvolil pomalou, ale v tom ve svém důsledku poměrně účinnou taktiku, když neúnavně adresoval stížnostmi na havarijní stav památek veškerá možná kompetentní místa. S tím sice jako poutal pozornost na sebe, nicméně jeho aureola příslušníka svobodové armády a válečného hrdiny mu byla dostatečnou ochranou. Ne tak ale jeho spolupracovníků. Činnost klubu byla mnohokrát zakazována, v průběhu své existence měnil název, změnil sídlo a jeho čelní představitelé byli v průběhu 50. let vyšetřováni a zastrašováni státní bezpečností. Přesto přeze všechno se, jak se nepodařilo, činnost klubu jaksi absolutně zlikvidovat. V roce 1966, na který připadlo z té výročí války, bylo úředně zakázáno uspořádat tradiční veřejnou pietní vzpomínku na oběti tohoto konfliktu, která se každoročně konala ve výroční dny 3. července v létě. Byť tedy výstava v tom roce 1966, kterou pořádalo Krajské muzeum východní Čech v Hradci Králové, ta se nakonec uskutečnila poměrně rozsáhlá a velkoryse pojatá a byla dokonce navštívena tehdejším rakouským velvyslancem. Nicméně se jednalo o zcela výjimečnou událost, která se pak již do roku 1989 neopakovala. Naopak ještě více než dříve se ta reálná péče, faktická péče o památky z války roku 66, musela přejít do jakéhosi příšeří, nebo chcete-li specifické formě disentu. Další osobností, významnou osobností onoho klubu ochrany památek a přírody, jejíž jméno je třeba ve stavu ochrany památek zmínit, je Bohumil Poláček. Tento profesí klempíř vstoupil do řad klubu v roce 69 a hned se aktivně zapojil do činnosti, jež vlastně spočívala jednak v evidenci a dokumentaci památek na bojišti a hlavně jejich drobných, ale i rozsáhlejších, vidíte na obrázku, opravách v rámci zcela dobrovolných a prakticky ilegálních brigád. Koncem 70. a 80. let se na Královéhradeckém bojišti začaly objevovat členové nově vznikajících klubů vojenské historie, ať už třeba Strutnova, Josefova, Brna, Ostravy nebo dokonce Kladna. Tak se vlastně vykrystalizovala nová další skupina mimo oficiální struktury, byť tedy ty kluby vojenské historie reálně vznikaly oficiální cestou při jednotlivých armádních útvarech. Skupina, která vlastně udržovala existenci povědomí o válečných událostech z roku 66 při životě. Jakékoliv pokusy o pietní vzpomínky napadlé z prusko-rakouské války však byly nadále státní orgány zakazovány a dokonce aktivně potlačovány. Takováto nepovolená shromáždění bývala často rozehnávána například v roce 1983 a v roce 1985. Z těchto dvou let existují poměrně zajímavé orální vzpomínky dodnes žijících členů, kteří se jich zúčastnili. V těchto letech docházelo také k paradoxní situaci, že oddíly veřejné bezpečnosti a státní tajné bezpečnosti monitorovali a někdy dokonce bránili, především v termínu výročí bitvy, jen prosté návštěvě objektu muzea, třeba že se vlastně jednalo o oficiální kulturní památku. Těmito
tuto reakci státní moc posílila, jaksi tu represi, posílila skutečnost, že o jednom takovém oficiálním pětním setkání se v roce 1982 odvysílala reportáž rakouská státní televize. Ta reportáž je teď nově dostupná na YouTube kanále pod názvem Königgrätz 116-1982. Samostatnou kapitolou je chování správce, tehdejšího správce areálu Královéhradeckého bojiště soudruha Hrdého, který při pronásledování zájemců o vojenskou historii, a tedy vlastně návštěvníků jemu svěřené památky, aktivně spolupracoval se státní bezpečností a zkrátka udával příliš horlivé a po informaci se chtící návštěvníky. Nicméně pravděpodobně největší nebezpečí, které Královéhradecké bojiště v letech 1948 až 1989, které mu hrozilo, představoval záměr vybudovat přímo na bojišti strategický sklad pohonných hmot. A dokonce přímo v srdci lesa Sví, symbolického místa jedních z největších bojů Královéhradecké bitvy a tady vlastně i lokality s největším množstvím hrobů a pomníků. Proti záměru se však podařilo vyvolat poměrně široký odpor a tak byl tento sklad nakonec vybudován v obci Cerekvice nad Bystřicí, která se sice taky nachází na bojišti, ale jaksi na periferii. Ta původně vytipovaná lokalita lesa Svíbu měla být využita aspoň jako skládka komunálního odpadu, aby se jaksi převrstvila paměť na události v dané lokalitě. Ta skládka komunálního odpadu měla být poměrně rozsáhlá, měla být pro celý okres Hradec Králové. Úložiště mělo vzniknout původně v hluboké strži pod krásným pomníkem 30. praporu polních myslivců. To je z místě s naprosto největší koncentrací šachtových hromadných hrobů. Tuto myšlenku prosazovanou odborem výstavby a územního plánování okresního výboru, okresního národního výboru v Hradci Králové se všem ale už nepodařilo prosadit. Navíc pád režimu na sklonku roku 89 připravil možnost jakési renesance památkové péče o válečné zdroby z roku 1866. Ještě v listopadu roku 89 vystoupil místní nadšenec a účastník těch poloilegálních setkání Miroslav Vicpálek, pán vprostřed, s ideou obnovy původního spolku pro udržování válečných památek. Společně se svými přáteli ze zmiňovaného klubu ochrany památek a přírody iniciovali schůzku, jejímž výsledkem se staly v hrubých obrysech naskicované stanovy budoucího spolku. Tyhle stanovy vlastně vycházely z těch původních stanov z času zakladatele před prvoválečného královéhradeckého komitétu toho setníka Jana Štajnského z roku, ty stanovy pocházely z roku 1891. Tím se vlastně ten pomyslný kruh uzavřel. Ještě během následujícího roku, to znamená roku 1990, byla dokonce diskutována otázka, následně pak i realizována, která by před rokem 1989 byla naprosto nemyslitelná, a to jest idea uspořádání oficiální vzpomínkové akce ke 124. výročí bitvy u Hradce Králové. Obnova komitétu pro udržování památek byla pak završena 20. dubna téhož roku rozhodnutím ministerstva vnitra o schválení stanov spolku. A tak komitét, jak se dnes nazývá komitét pro udržování památek z války roku 1866, tak mohl vlastně oficiálně zahájit svoji činnost, kterou na území České republiky, na celém území České republiky vykonává dodnes. Já jsem tady s kolegou v průběhu té prezentace, která zhruba kopírovala chronologický vývoj, nastínil určitou typologii, strategii péče o památky z války roku 1866. Já doufám, že více o tomto systému, nebo seznamu, spíše systému, se nám podaří vetknout do případné písemné podoby našeho příspěvku. Tak děkuji za pozornost. Taky moc díky za tento příspěvek, který myslím hezky taky kontrastuje s příspěvkem Čeňka Píchy z hlediska různých period jaksi nezájmu, respektive potlačování, vzpomínání na určité události a naopak zase jeho oživení. Mezitím tedy ti, kteří sledují tuto konferenci nebo tuto sekci, tak byli poměrně aktivní a vidím tady zhruba 10 dotazů, ano, 10 dotazů a pak ještě nějaké
různé poznámky. Obávám se, že na ty poznámky, které teda jsou spíše k dílčím záležitostem, tak možná nedojde, nebo velmi pravděpodobně nedojde vzhledem k času, ale tím vyzývám jenom tedy řečníky, abyste si je pak na YouTube přečetli, protože míří na různé aspekty vašich příspěvků. Začal bych otázkou Zdislavy Pilařové, která je, a to proto, že ta otázka je směřována vlastně na všechny řečníky. Zdislava Pilařová se ptá, kdy si myslíte, že se o památky či potenciální památky z druhé poloviny 20. století začala více zajímat veřejnost. Čili ten dotaz, jestli tomu dobře rozumím, se vztahuje jak tedy k tradičním památkám, tak potom k těm místům nebo památníkům, které se památkami stávaly postupně, k těm jakoby moderním památkám. Já jsem sám se chtěl na něco podobného zeptat, zejména s ohledem na tu Vltavskou kaskádu, kde vlastně konzervátoři nebo lidé činní v památkové péči se snažili o zachování různých objektů, a i tam mě zajímalo, i zase s odkazem na to vlastní bádání, nakolik byli ti experti vlastně osamělí v tom svém snažení a nakolik nebo od kdy měli nějakou podporu, dejme tomu širší společnosti nebo nějakých skupin, nějaké společenské vrstvy třeba v těch místech nebo oblastech, kde se ty památky nacházely. Ale jak vyplývá, tak i z toho předchozího dotazu, ten dotaz se vlastně týká všech témat, která zazněla. Takže bych poprosil o odpověď asi v tom pořadí, jak jste vystupovali. Čili nejprve Milana Bártu. Tak vzhledem k mému příspěvku, tento dotaz asi není úplně adresován na to téma, kterým se zabýval, nicméně pokud jde o vnímání veřejnosti, vnímání památek veřejností, myslím si, že ten režim, respektive ty bezpečnostní složky, s tím začaly mít fakticky problém, jak to bylo uváděno třeba v některých těch příspěvcích, třeba o té válce 1866, někdy už na konci 60. let, respektive spíše začátkami 70., protože to uvolnění těch 60. let, jak si těmto spolkům, společnostem a zájmům přálo. Naopak to utužování, které nastalo na počátku let 70., potom jaksi směřovalo k opačné tendenci a opětovně nastavení kontroly nad společností, ale vlastně ta situace již prostě se těžko vracela do těch starých kolejí a ty hlasy veřejnosti, které byť občas ojedinělé, ale byly stále více slyšet. Takže já bych to typoval zhruba na to vnímání, aspoň když ten režim začal vnímat více, tak bych to typoval na ten počátek 70. let. Díky. Martin Gaži? Pokud se mě ptáte na to, kdy veřejnost a jak začala reagovat na ty obrovské ztráty památkové v místech přehrad, tak ono se to dá jenom velmi těžko vysledovat z těch dostupných pramenů. Můžeme jít do krásné literatury, kde najdeme spoustu takových pláčů nad tím, jak to údolí je krásné, ale že nastává mnohem lepší etapa v dějin a že se bude mnohem krásněji orlík zrcadlit v té vodní hladině. Myslím si, že mezi veřejností panovala do značné míry odevzdanost. Prostě je to zákon dějin, přichází nová doba, nemáme žádnou možnost se jí bránit. A jistá nostalgie, která, myslím, časem narůstá. A zdrojem pro nějaké vnímání veřejnosti těch věcí by možná mohly být i velmi torzovitě dochované dopisy, které byly adresovány třeba památkovým institucím od konkrétních
lidí z řad veřejnosti. A musím říct, že pro tahle místa jsem jich zatím nenašel mnoho. Našel jsem něco z druhé poloviny 60. let a z počátku 70. let. V podstatě vždycky se to týkalo stížnosti na to, že ty objekty jsou ve strašlivém stavu a že s tím potřeba něco dělat. Po případě v Týně nad Vltavou jsem zaregistroval korespondenci jedné majitelky domu, historického domu, který měl až středověkou historii velmi významnou pro město Týn nad Vltavou, která právě tímto argumentovala a myslela si, že když teda takový dopis napíše krajskému středisku památkové péče, že něčeho dosáhne. Odpověď samozřejmě zněla, my jsme se také pokoušeli, ale všechny argumenty, všechny trumfy byly na druhé straně. Díky. Já ještě to doplním. Já jsem se setkal právě v souvislosti s likvidací starého mostu, psal tuším v roce 1963 František Šmahel, historik, o tom, že na rozdíl od pohraničí právě v českém vnitrozemí, když se budovaly přehrady, takže že jako místní obyvatelstvo protestovalo a dokladoval na tom vlastně, jaký rozdíl v takovém historickém vědomí, řekněme, toho tradičně usedlého českého obyvatelstva oproti tomu pohraničí, kde prostě žádné protesty nenastaly, protože podle něj tam lidé prostě nebyli doma. Tak vy byste teda nepotvrdil tuhletu jeho tezi. Myslím si, že se to týká zejména Slap, kde byly skutečně i nějaké masovější protesty proti tomu budování. Na druhém pólu bych viděl Lipno. To byla vysídlená krajina a skutečně těch, kteří k ní měli vztah nikoliv pouze turistický, ale těch místních bylo málo. Co se týče Orlíka, tak zatím jsem nenašel známky nějakého organizovaného odporu. Spíše jsem zaregistroval v paměti lidí z Písecka pocházím, že se spíš ta místa oplakávala. Jo, takže je to spíš ten postoj rezignovanosti. Možná je to také dáno tím, že Slapy se budovaly dřív, ještě ta paměť na předúnorové časy v lidech byla. Druhá polovina 50. let už asi byli lidé mnohem smířenější. Dalo by se možná i doplnit, že i třeba v pamětech s tou krajinou tak spjatého člověka, jako byl František Schwarzenberg, tak je zajímavá vlastně, nebo mě tam zaujal, když jsem je četl, taková směs sice té nostalgie a lítosti, ale zároveň dokonce i tam najdeme jakoby takové uznání potřebnosti těch vodních nádrží a toho, že prostě v té nové době jsou z hlediska jaksi vodních zdrojů a energetiky a tak dále potřeba, takže to jenom můžu dodat jako tam, kde bychom to nejméně čekali, tedy u jako přímo člověka z rodu, tedy Schwarzenbergu. Tak díky a zeptám se Čeňka, byť teda Čeněk o tom vlastně vztahu lidí k těm památníkům, jak za komunismu, tak potom od 90. let dále trochu hovořil, ale přesto, jestli k té otázce nechceš ještě něco doplnit. Jo, jenom moc děkuji za tu otázku. Vlastně bych to jako využil podtržení toho statutu těch novostaveb nebo vlastně těch jakoby moderních památníků, kdy já si myslím, že tam je jakoby z hlediska té temporality důležité a toho vývoje vztahu k památkám, že třeba, že bezprostředně po válce v 50. letech tyhle agendy i teda podle mých nějakých výzkumů byly vlastně relativně jako oddělené. Třeba při Ministerstvu kultury v roce 1955 vznikla
ideová rada pro péči o památníky, pomníky a pamětní desky, která jako se specificky zaměřovala právě na ten na tu výstavu památníků, ale vlastně nebyl tam ten diskurs té památkové péče nad tím. A myslím si, že ten zákon v roce 58, respektive to vyhlášení těch památek, národních kulturních památek v roce 1962, tak jako zajímavě vlastně vystihuje jakýsi jako zlom v tomhle, v tom třeba případě toho Dusovského viaduktu, že najednou se tam vlastně začínají objevovat jako ty kulturní památky, vlastně i tyhle památníky s nějakým takovým tím logickým odstupem 10-20 let, třeba po válce, je tam ten Terezín, jsou tam ty Lidice a najednou, jak kdyby se ten, vlastně ta agenda jakoby začala spojovat, což vyvrcholí v tom roce 1978, kdy v podstatě tyto novostavby v tom seznamu těch jako národních kulturních památek převáží. Jo? Důležité je třeba i ten světový kontext, kdy třeba vlastně třeba, že tohle se děje vlastně třeba v tom evropském kontextu, jako celkově třeba je dobré připomenout, že Osvětim, nebo koncentrační tábor Osvětim, byl zapsán vlastně na seznam UNESCO v roce 1979. To, vidíte to, 1978 národní kulturní památky s podobným charakterem vztahu k válce a tady UNESCO vlastně Osvětim o rok později. Takže myslím si, že opravdu se dotýkáme nějakého globálnějšího trendu, než jenom nějaký specifik památkové péče ve východním boku. Díky moc. Zeptám se ještě tedy stejná otázka na Vojtěcha Kesslera, jak moc třeba ti nadšenci nebo členové těch spolků a tak dále, které byly rušeny v 50. letech, jak moc byly jakoby spíše úzkou skupinkou, která o to téma měla zájem, nebo nakolik to byl prostě širší společenský fenomén, případně jestli se to dá nějak vysledovat i v těch následujících desetiletích. Právě že to naše téma je specifické v tom, že zmiňované památky de facto nemají, nebo aspoň v tom sledovaném období neměly nějaký výraznější celospolečenský jakýsi impact. A skupinka, která se vlastně o jejich péči starala, nebo zabývala se tou péčí, byla jednak velmi úzká a jednak prostě byla výhradně lokálně vymezená. A píše než nějaké jako celospolečenské periodizace do toho našeho tématu promlouvají i jakoby periodizace vztahu k té dané historické události, to je pak sekundárně vlastně k těm památkám. To je prostě jako klíčový rok prostě 66 a mnohem více než prostě 62 třeba. No. Mm-hmm. Jasně, díky moc všem za odpovědi. Já bych nyní položil dvě otázky, které jsou tady směřovány na Milana Bártu. První je, se týká té kauzy v krádeže grafik v Národní galerii. Ptá se Denisa Hudáková, jestli jak vlastně se vůbec přišlo na to, že k něčemu takovému docházelo, a jestli byli zaměstnanci galerie potrestaní za ty krádeže grafik. A pak se tu ještě Milana Bárty ptá, Tomáš Kovalský, jestli jste měl v rukou nebo jste zaznamenal nějaká pátrání Sboru národní bezpečnosti po ukradených památkách, například z majetku církví nebo i soukromých. Takže tyhle dvě otázky, jestli můžete zodpovědět. Tak k tomu prvnímu dotazu, tam je zajímavé, že vlastně v té Národní galerii, protože to rozkrádání v podstatě se táhlo zhruba 10 let, že to roku 1959. A mezi tím probíhalo několik kontrol, ovšem, jak jsem ukazoval na těch fotografiích, tak ty materiály tam byly různě prostě naskládány, nandány a nebyly evidovány v podstatě, takže ty kontroly, dá se říci, větší pochybení neodhalily, větší problémy. A až vlastně na konci toho desetiletí v podstatě snaha po nějaké katalogizaci a uspořádání těchto sbírek, tak vlastně vedla k tomu, že se začalo přicházet na nějaké nesrovnalosti. A postupně to vlastně klasické vyšetřování, zatčení vlastně prvních podezřelých a jejich výpovědi, zde je třeba doznat, že vlastně to viděla veřejná bezpečnost, klasická kriminálka, když to tak řeknu,
a nedocházelo žádnému násilí. Na druhou stranu ti lidé v podstatě začali spontánně sami vypovídat a v podstatě se podařilo poměrně rychle a dobře nějakým způsobem ten případ zdokumentovat potom. A samozřejmě potrestání těch viníků došlo a tuším, že v konečném důsledku to vlastně vedlo i k určitému, vlastně k tomu, že myslím, že František Novotný, který v té době Národní galerii vedl, tak vlastně v roce 1960 jako vedoucí skončil. On sice neměl přímý nějaký podíl na tom, ale jak si v podstatě tento problém vedl vlastně ke ztrátě důvěry, když to tak řeknu, v těch politických špiček k němu. Takže samozřejmě tento případ už prostě nějaký ohlas měl a opravdu, jak jsem tam uváděl, tam i to nejvyšší politické nebo stranické špičky se o to zajímaly a právě na základě toho docházelo potom k nějakým přezkoumáváním opatření, bezpečnostních opatření právě v dalších galeriích a dalších muzeích a byl to takový velký počínající impuls pro to věnovat se těm památkové péči na té bezpečnosti. Teď se přiznám, ta druhá otázka. Druhá otázka se týkala jenom toho, jestli jste zaznamenal nějaké přímo jakoby vyšetřování, sledování SNB, pokud jde tedy o ukradené památky. Jo, tady je. Ano, tak. Dá se to samozřejmě vyhledat. Problém je v tom, že neexistoval nějaký specializovaný útvar, který by se tímto zabýval a že by ty materiály byly nějakým způsobem pohromadě. Musíme pátrat, pokud bychom to chtěli dohrát, musíme pátrat v těch jednotlivých útvarech, které se zabývají vyšetřováním právě té hospodářské a obecné kriminality. Ale problém je právě v tom, že těch útvarů ty byly na regionální úrovni i na centrále. A samozřejmě dohledat se tyto případy dají, ale je to velice náročné a velice obtížné. V tomto případě vlastně archiv může posloužit spíše jako nějaké doplnění této činnosti. Díky moc. Já možná k té první odpovědi nebo k té kauze v Národní galerii jenom doplním, že také zase úplně z jiného pohledu o ní píše Milena Bartlova v té svojí nové knižce o dějinách dějin umění po roce 45, protože ta kauza vlastně měla i takové politické souvislosti, respektive i odvolání ředitele a tak dále. Je tam otázka pochopitelně, co bylo způsobeno skutečně těmi krádežemi a co bylo spíše, dejme tomu, záminkou. Ale tak to by bylo na další diskuzi, ale koho by to zajímalo, tak i tam se, i v téhle knižce se k té věci něco dočtete. Tak a teď jsou tady další otázky na Čeňka Píchu. Vít Jesenský se ptá, respektive to je spíše taková drobná možná polemika ohledně toho té Rieglovy kategorizace, kdy píše Vít Jesenský, že ten Riegl je možná trochu nepřesný v té kategorizaci, protože v podstatě všechny památky jsou záměrné, tak jenom jestli k tomu, jo, to je už asi otázka spíš na interpretaci, jestli k tomu můžeš něco říci. A pak se tady, to je taková jenom drobná otázka, Tomáš Kovalský, u toho Frývaldova, jak je tam ten zákaz vstupu, tak jestli je to kvůli poškozování, nebo jestli tam je i nějaký jiný úmysl, pokud o tom něco víš. Děkuju za otázky k tomu, vlastně odpovím velmi jako stručně k tomu Rieglovi. Já jakoby se nepovažuji za nějakého odborníka vlastně na Riegla nebo na tu vídeňskou školu a na nějaké jakoby interpretace, proč jsem to jakoby použil, tak mně přišlo zajímavé, že vlastně nějaká takováhle jakoby diferenciace těch památek vlastně už je na samotném začátku té památkové péče a že vlastně jsou jakási jakoby rozporuplnost
v tom smyslu, že jestli jakoby chráníme nějakou hodnotu jakoby z té minulosti nebo spíš nějakou současnou interpretaci, tak to jsou věci, na které upozorňuje i Schriegel a v tomhle tom smyslu tam vidím právě u těch jako tu jakoby kontinuitu v tom smyslu, že potom tedy v těch 60. 70. letech vlastně se tohle jakoby vyextrapoluje až jako do té míry, jak jsme viděli v tom seznamu z těch památek z roku 1978 k tomu Freewaldovu, tak samozřejmě to vůči jakoby poškozování, otázka je jako nebo jako samozřejmě to chápu i v tom kontextu jako toho nějakých těch současných debat třeba okolo teda Koněvovy sochy nebo i těch případech, které tam byly jakoby zmíněny v té diskuze, třeba co jsem viděl na druhou stranu, já si myslím, že tady jakoby k žádnému velkému poškozování jakoby v tom Freewaldově jako nedochází, je to tam taková jako specifická vlastně místo na křižovatce a Freewaldově, pardon, Lipové lázních samozřejmě, ale zaznamenal jsem článek o tom, že se tam třeba chodí skateboardista, jo, podobně jak na Stalina, i když asi v menším počtu než na Letné, tak i tam se to stalo takovým jakoby místem nějakého místního života, takže spíš mě pobavili ta formulace o zákaz vstupu kulturní památka, je jako vlastně, myslím si, že asi spoustu lajků má nějaký, když něco kulturní památka, tak to tam prostě nesmí, vyjadřuje takový nějaký vztah jako třeba veřejnosti k památkové péči. Ale tak to je tak na okraj. Díky, ještě tady mám, Čiňku, na tebe jeden dotaz. Ptá se Martina Mertová, kolik je případů revize a následného zrušení statutu památek ideologického původu, tedy zřejmě z důvodu ideologického původu po roce 89. Jo? A uvádí tady příklady, že zajímavá je proměna přístupu památkové péče k souboru dělnických domků v Olomouci, Hejčíně, vlastně prohlášený za tedy památkový v roce 67 a nebyla pak sňata ta ochrana po roce 89, což je vlastně vítáno jako svým způsobem substituce plošné ochrany venkovského urbanismu. Tak to jenom k tomuhle, ale ta otázka tedy, jestli se setkal s něčím, kdy vlastně ta památková ochrana byla zrušena, právě protože to byly památky z jaksi ideologického typu z období komunismu. Do velké míry jakoby dochází k tomu odnímání toho statutu, té národní kulturní památky, toho nejvyššího statutu. Většinou zůstává ten statut té kulturní památky, což je taky ten případ toho Freewaldova, nebo té freewaldovské stávky, kdy teda tam zůstává ta kulturní památka. Já jsem pro mě jakoby bylo zajímavé, že třeba v odborných periodicích nebo toho, co jsem se třeba díval do památky a přírody a potom teda následně do zpráv památkové péče, tak tahle debata, mně se zdá, že ta debata nějak silně moc jako neproběhla, a že vlastně ty samozřejmě možná jsou tady jakoby větší experti, jo, na ten vývoj památkové péče, a třeba mě někdo vyvede z umilu i třeba z nějaké pamětnické perspektivy, jo. Ale prostě v tom diskurzu já mám pocit, že to snímání vlastně probíhalo nějak případ od případu, někde se tam jakoby zapojili i třeba nějaké místní autority třeba v úpravách těch památníků, jo. Třeba v tom Duchcově byly jakoby sňaty dvě sochy, které jakoby už teda podle té místní interpretace jako dezinterpretovaly tu událost vlastně v těch 30. letech. Zajímavé je, že jsou jakoby případy, kdy a myslím si, že to je ta ploština, kdy jakoby ten statut byl snad a pak zase navrácen, a vlastně souvisí to s nějakou vlastně takovou tou, jako s tím indiferentním vztahem k těm místům, jako je i třeba jsou jako Lidice nebo vlastně Terezín, jo, kdy vlastně se znovu potom jakoby dochází k jakémusi jako snímání té komunistické vrstvy, nějakému jakoby nacházení nového vztahu k těm místům, což pak třeba vrcholí tím vládním programem rehabilitace památníků bojů za svobodu a nezávislost v letech 2006 a 2008, kdy některá tato místa jsou jako rekonstruována, jako třeba památník Hrabině. Tak
Tak asi takhle k tomu, samozřejmě jsou tam nějaké místní případy, které jsou jakoby nějak specifické, nebo, ale obecně bych řekl, že tam dochází právě k tomu snímání těch toho statutu národních kulturních památek. Díky. Další tady jedna otázka a jedna poznámka směřované na Martina Gažiho. Vít Jesenský se ptá, odkud jste čerpal informace, jestli tedy jste, jak píše, šel dále než jen do knihovny a archivů, což předpokládá na základě toho příspěvku. Čili tahle, jestli můžete na tuhle otázku odpovědět. A pak tu ještě pro vás jenom poznámka od Jiřího Varhaníka, že zřícenina kostela svatého Mikuláše pod hradem Zvíkovem byla krátce před zatopením rozebrána na stavební materiál podle něj. Tak jestli se třeba k tomu chcete ještě vyjádřit. A tak to k té první otázce. Pro dějiny památkové péče v 50. a 60. letech se ty orální zdroje, na které asi pan kolega naráží, už v dnešní době tolik využívat nedají z pochopitelných důvodů. O to víc bychom se měli snažit zachytit tyhle vzpomínky pro období, řekněme, od konce 60. let až do další doby. Co se týče zdrojů, ze kterých jsem vycházel, tak musím vzdát hold svým předchůdcům tady na územním odborném pracovišti v Českých Budějovicích Národního památkového ústavu, protože máme velmi dobře vedený spisový archiv, který na rozdíl třeba od generálního ředitelství, kde spousta archiválií z doby Státního ústavu památkové péče se nezachovala, po případě se neví, kde jsou, tak zde v Českých Budějovicích je velmi, velmi bohatý fond té úřední korespondence. Pak bych upozornil ještě na dosti zajímavou tu lokální perspektivu, kterou je možné nahlédnout skrze fondy v okresních archivech, které se týkají okresních konzervátorů památkové péče. Ty jsou velmi různorodé, okres od okresu je to jinak, někde není dochováno nic, někde naopak velmi mnoho. Máme štěstí, že zrovna Písecko je v tomto směru bohatě prameně zastoupené. No a pak je potřeba upozornit i na dobovou odbornou a i krásnou literaturu, která tomu může dát další kontext. Co se týče toho Zvíkovského podhradí, tam úplně dle mého názoru ten zásadní problém byl v tom, že se strašně dlouho váhalo s tím průzkumem, s tím, jakým, co lze vlastně z toho kostela svatého Mikuláše zachránit, a zřejmě i to tedy dalo příčinu k tomu, že část toho zdiva byla takto rozchvácena. Díky mockrát. Už jsme přetáhli trochu čas určený naší sekci, takže já, jak jsem avizoval, tak vynechám ty různé jakoby poznámky, dodatky, které jste psali, děkujeme za ně, určitě si to řečníci přečtou, ale ještě bych reprodukoval tedy poslední z otázek, což je otázka na Vojtěcha Kesslera, jak do péče, která nás zase vrací trochu blíže současnosti, jak do péče o Královéhradecké bojiště zasáhla výstavba dálnice D11. A děkuji za otázku. V té souvislosti je třeba připomenout, že celé území Královéhradeckého bojiště se v roce 1996 stalo chráněnou památkovou zónou.
Takže výstavba určitých fází, které se nachází dálnice D11, samozřejmě probíhá za přísné komunikace s památkáři, je prováděn archeologický výzkum, záchranný archeologický výzkum, který shodou okolností, na němž participují vlastně archeologové z Univerzity Hradec Králové, kteří jsou současně členy komitétu památek války roku 1866, takže během té své práce vlastně implicitně se vlastně jakoby starají o to, aby bojiště tou dálnicí D11 bylo zasaženo minimálně. Mnohem větší problém je plánovaná a jako částečně realizovaná výstavba dálnice D35, která vlastně prochází od Olomouce přes Mohelnici, přes Hradec, následně na Hořice a Jičín. A vlastně tato dálnice pak prochází nebo dokonce protíná půlí celé vlastně bojiště. A jestli ještě můžu, taková zajímavost, přímo na bojišti byla před ještě 2 lety plánovaná výstavba rozsáhlé oboustranných benzínových pump a obchodního takového nákupního centra. Vlastně s ředitelstvím silnic a dálnice na to téma jednalo. Jejich první vlastně ústupek byl, že se v těch, se na těch benzínkách, případně těch obchodech, budou prodávat jako propriety v souvislosti, nebo které se vztahují k válce 66. Nicméně, jak se pak ukázalo při prostě další komunikaci a zejména oblídce těch daných lokalit, tak vlastně nešlo ani tak o nějaký jako v uvozovkách zlý záměr, ale spíše neznalost. A v současnosti už to vypadá, že se pomníky nahrazovat parkovištěm a benzínovou pumpou nebudou, takže tolik. Tak to je hezký, takový optimistický závěr té naší sekce. Zároveň celá tahle ta kauza svědčí o tom, že v památkách se dále i v naší tedy žhavé současnosti vyjednává z hlediska různých jiných zájmů. A znovu budeme vlastně hledat to, co tedy je hodno ochrany a hierarchizovat znovu a znovu ty hodnoty, které jsou pro nás aktuálně směrodatné a co je jaksi důležitější a co je méně důležité. S tím si myslím, že můžeme uzavřít tenhle zajímavý panel přednášek a diskuzi. Děkuji všem zúčastněným, především samozřejmě řečníkům a autorům příspěvku, ale i vám, kteří jste sledovali, zejména kteří jste aktivně i zasahovali do diskuze. V rámci možností snad byla živá i v tomhletom online formátu. A tudíž děkujeme i všem dalším, kteří to umožnili, organizátorům technické podpoře a také oběma tlumočnicím, bez nichž by část obecenstva neměla šanci se nic dozvědět. Takže díky mockrát. Nyní tedy vy, kteří sledujete konferenci kontinuálně, máte ještě o něco více než půl hodinku na dopolední kávu a v 11.30 bude začínat další panel věnovaný sakrálním památkám. Za mě zatím díky a naschledanou. Naschledanou. Naschledanou.